Už pomalu vyprávím o tom, jak se rozhodovací stromy stavějí, ale ještě jsem vlastně neřekl, k čemu je to všechno dobrý. Je to dobrý kvůli tomu, že na základě těch učících dat, které máme k dispozici, my si můžeme dovolit udělat predikci. Rozhodovací stromy nám predikují, předpovídají, jak se budou chovat stránky, u kterých nemáme ty učící data, u kterých nevíme, jak je hodnotí lidi. To je velice praktická věc, protože v naprosté většině já vůbec netuším, jak by stránku hodnotili lidi, já to nevím, protože dotazů je strašlivě moc a stránek je strašlivě moc, vyhledávač jich najde ohromnou spoustu a všechno je ručně okalibrovat prostě nejde. To je důvod, proč zkrachovaly katalogy, protože prostě ruční práce nemůže nahradit vyhledávač jako takovej. Ale ruční práce může vyhledávači pomoct, aby se naučil, jakým způsobem ty stránky má řadit. Takže to, co já chci po algoritmu, který mě bude řadit stránky, je, aby byl schopen predikovat, jak se umístí stránka, u které nemám ruční hodnocení. Takže když sem dám stránku E, a to bude mít nějaký hodnoty, takže třeba v textu bude třikrát slovo, v nadpisu nebude ani jednou, page rank bude mít 3, slovo dotazu je zase jenom jedno, protože hledáme slovo kočka. A já teď tu stránku E můžu prohnat těmi rozhodovacími stromy a podívat se, kolik vyjde výsledný řazení. Takže proháním stránku E, page rank má větší než 3, nemá, takže jdeme doprava. Page rank má větší než 1, ano, takže skončila tady. Ha, vyjde. Zajímavý. Takže v podstatě o ní nic nevím. Teď ji proženu tímhle stromem. Počet nadpisů je větší než 0? Není. Takže mě to skončí v této větě. A já můžu vědět už teďko, kolik jí dám bodů. To znamená, ono dostalo 3 body a tady dostalo 2 body. To znamená, celkový počet bodů je 5. A to znamená, že ji zařadím někam na půlku. Zkusím to ještě jednou, vezmu stránku F. Tam bude slovo kočka v textu 4x, v nadpisech bude 1. PageRank, ta stránka bude mít 1, počet slov dotazů je stále 1. A výsledné řazení. Musím tu stránku F prohnat stromem. Je větší než 3, PageRank není. Jdu doprava. Je PageRank větší než 1, není. Takže mi skončila tady. Proženu i druhým stromem. Je počet nadpisů větší než 0? Ano. Jdu doleva. Je počet textu větší než 5? To ne. Takže jdu sem. Takže mi skončila v těch největších skupinách. A já vím, že má 4,5 3 body. To znamená stejně jako Bčko. Takže výsledný řazení bude 7,5. Jak vidíte, tak ta podobnost s Bčkem není náhodná, ta stránka má úplně stejný parametry. To jsem ale pitomej. No, ale dobrý, že jo? To zase ukázalo, že ty stromy fungují v nějaký... Prostě jsem to zvoral. Je to úplně to samé. Čili když dostanu stránku se stejnýma parametrama jako nějakou, kterou znám, tak je jasný, že má aspoň v našem vidění toho vyhledávače stejný parametry.